Ahoj, ahoj, šici, čau, čau, čau. Jak moc jste ready na dnešní fucking watch party? Let's go, ahoj, ahoj všichni. Čauko, ahoj. Nejsem já jsem ready jak nic, takže pokud ty nejsi, tak začneš. Začneš, jakože držím, no nic. A tak no, mám ADHD náladu, neřeš to. Jo, by the way, čete, jenom bych chtěla říct, že kdybyste se divili, proč je tady tenhle ručník, tak víte, jak mám tady jako střešní okna, jo? Střešní okna bych chtěla říct znovu. Pokud víte, Českem se prohnaly velké mračna, velké bouřky, velké kroupy. A někdo tady naproti v té posteli, co je hnedka zatím, takhle zatím, spal během toho, co byla bouřka a během toho, co tady všechny ty okna byly otevřeny. Všechny 4. A nateklo to sem. Takže teďka tam sedím a mám mokrou prdel. Co si o tom myslíte? Jakoby mě by jako hrozně zajímalo. Takže potopa. No, jakože viděla jsem, že tam jsou asi 3 úplně durch ručníky. Takže tak no. Jak ti to mám jako ukázat? Jako chceš vidět, jako že mám mokrou prdel? Nebo jako já nevím, co chci. Bydlet pod kroví je názor. Jo, tak to nemám ráda. No. Mám na výběr. Nemám. Víte proč? Protože nejsem milionáris jako ostatní streamery. Takže, chápete? Prostě bydlím v podkroví a musím se na to zvyknout. A jako takhle, jo? Snažím se si nestěžovat, ale chápete, doslova si, počkat co? Doslova jsem milionář? Dělal jsem můj účet nebyla? Mohla se být dole? Jo, mohla. Jsi milionář, neviděl no. Tak já ti ho klidně ukážu, mě to vůbec nevadí. Neviděl jsem ty miliony. No, hele, jakoby miliony možná by to byly v jiné měně. Ale... A tak. Musíme se posledně vydělat těžké peníze, co můžu přestěhat někde, kde nebude taková holka. Já tě feeluju. Já tě moc feeluju. A ono, jako takhle. Ono klidně, ale ať je tam nějaká dobrá klimoška. Protože když tam není dobrá klimoška, to GG. Když tam špatná klimoška, ty jsi každou chvíli nemocnej. Dolarový milionář nejde nic. No, tak. Jenom takovou tu přenosnou. No já taky. To já taky. A vždycky mě po 2 nebo 3 hodinách potom začne škrdávat v krku. Jako prase. Match is being played. Počkejte. Aha. A tady se jde hrát. Train? Ráďa je. Počkejte, no tak tady jakoby, tady je to úplně jasné. Jakože chtěla bych říct, že tady nejenom, že máme v týmu Ráďu, omlouvám se, Ráďu Káďu Beasta, ale máme v týmu také Ditora. Takže tohle duo, tenhle Faceit momentálně, nebo tenhle zápas momentálně vyhraje. Jak se zapínají tady ty zvuky? Team comms? Streams in your... Oh, I see. Takže nejdřív to dáme jako... No, možná takhle. To dáme. Dáme to takto, ať to víc slyšíte. Ráďa Káďa Beast? Ano. A teď jsem se ještě předělala setup, takže jsem si to dala co nejblíže k klíně. Udělala jsem se ho co nejvíc clean, aby mě nic nepřekáželo, nic než dala FPS. To je super. Ale počkejte. Gleda, nie kogoś jakiś był? He's blocked us. Aha! I'm Uslyším. call. Yeah, let me take spawns. Tak jo. Tak počkej. Tak to já čekám. You wanna go long or big guys? I can buy nades. Logo B, to jsme ve špatným týmu! Take.
And one block B. Že to... Um, OK, jo, už jsme v dobrém týmu, process on už B? jsme v dobrém týmu. Block with Molotov, not smoke. I'll So go we B, can yeah. go I'll go tunnel. B, I'll go B. I go back first. Dobrze. Tak, We don't push, he has leaf solid. Oh, si it's to- again. I will take lower for you, I will take lower for you. proč mi přijde, že je to nějaký úzký? Long house one. Holding Já red. Já si Stay myslím, alone, že stay jsem alone. něco He's omylem udělala s tím. He's out. Towards long. Počkej. Let's go long. Okay, But I I'm think leaving what- B. I One think is they're still running set, long, no? I think they're running fast, yeah. Yeah, smoke Yeah. coming, I guess. Peek in, car, I have molly for side. I'm dead. car, right? Car, top car. Ramp. Ramp, To je nějaký running ramp. šus. We have one more. Ding, Come ding on, ramp, ding, and Dead car. ramp. Car, top car last. Nice. I'm picking, guys, I'm picking. Nevím, jestli je to Good. Gucci, ale tak. I'm jumping for you guys. Go kill, go kill. Nice! Oh, I kill him. This server is so shit. Yeah, actually. Netherlands. Server. Jo, že jen tak to je za free, no já doufám. No já doufám, že to je za free. How you Teď wanna jsem si play? ještě předělal, jo to jsem play četla, B. omlouvám se. I'll start middle with the UG. So with the smoke I can... I'll OK. start with Dieter. Okay, can A you smoke start long? with Can you smoke? Ditor. Sheesh. I come with you, okay? Couldn't see. Oh, I'm yeah, Jedna just ADR. wait you. Yeah, Jedna ADR. nothing. I smoke Jako it. lásko, tohle musíš Sám tohle to. musíš 1 zlepšit. second, yeah. Yeah, car. Mid clear. I think. Smoke middle, one suicide. Jak One se suicide, máme? one to speed. vypadá- Klaraš tady to čer, vypadá- sklaraš halt. One speed. Out middle. Fork B. Děkuju One moc krát za down. 28 Tunnel. měsíců. Tunnel Děkujem, one, tunnel going out. děkujem. Out, Velice si toho vážím. I got Děkuji you. Děkuji window. moc krát. Mám Flash window. velmi, velmi Three dobře. window. Three. Window. A Ditor, ale tady musí jako. Are you No a died? Ditor Jumping dolítal. out. Two Teďka tohle je downside, kláč. one window. Tohle je One shot kláč. smoked. Pro Susa kadím. One Pojďte last se middle. ukázat. Window. Máte wait, teky smoke. a Double Psycho flash. je pravděpodobně CT. The CT right side. nice. Could be Two, window. two, two. I'm reloading. I will flash two times window. Yeah, wait. Flashing second. one. Okay. Do it. Flashing. Flash again. OK. Bomb. You don't have kit, guys. Yeah, Car. car. I think two. Oh shit, no worry, no worry. I'm not Ditor, that's true. Je to Ditor. Tudu. No. Do you wanna maybe? Chtělo by mid to one? nějaký... Go. Nějakou sondičku do pozadí, to jakoby můžeme, takže... Skort. Vždycky, když dám šipku dolů, tak se mutnu. Oh, A fuck. tady začneme... No longer. Ježiši, no tak Jo. to jo. Malo lower. Double malo. I Oh, can go away from shot. Nevím, jestli se to hodí k CS, ale mám no, na okay, strašnou náladu, takže Maybe. nemáte na One long is výběr. clear. One lower. I'll come to CT. Demolish short. Malo shot. Yeah, I think it's safe. Já bych chtěla vidět normální crosshair, Catwalk. a ne tady tenhle. Fork on B. Yeah, one tunnel, one A was možná short. ještě I'll stand long. nechám ty One songy shot. tady na druhé. A Upcoming in vždycky even. vždycky nějaký- Go side, Out yeah. long one. Oj, Two, oj, three. oj. Three rushing long. Prosus tam Oba. jakoby rozdal. Go Three long. long. Xbox. No ale teďka se Hit one. musí ukázat, počkej. Teďka Down se city, musí down ukázat city. Ditor. Jumping city. No nic. No nic, Ditor. Ahoj, upgrade, ahoj, ona se tě trošičku vygoustila, dobře se mám. Let's push mid maybe with USBs. Let's do it. Takhle to Or maybe dáme, takhle Give to some dáme. go last. Maybe it's Let's go! Let's I'll go! from short. A jdeme na to. Biceps je nejlepší. Ojoj, tady je Dobro, full, tady je full One mid. full Left side. echo. Left side mid. He's still Ojojojojoj. holding Go it. out B. One dead. Ditor? Ditor se ukáže, sakra. Dinked one. Škoda timingu, škoda Let's go. timingu. OK, a teďka kluci mají full buy, takže by to mohlo být Gucci. Já si nejsem úplně vědomá toho, jestli by někdo I'll z take nich one. byl vypár, takže Yeah, sure. možno. I play full Možno. speed this round. Can you guys start Sa- three rounds with some long? I'll start Jo, middle. už vidím, We're gonna že swap někdo after. vypár. Gonna buy flashes. Takže Sára neukáže jako vypár. One more door. Keď někdo víc jako 30 seboj, Kalaruš bude celý stream hovorit po No flash slovensky. it, I'll cross. Přesně tak! Přesně tak! Easy Flashing. suicide. Long. To a ještě second se na to Okay, napiju. long. Smoke, smoke, smoke. Napiju They could be Firejacka. short push out. Nechceš vyřídit Ditorovi, ať Come už middle, ještě middle. zapne Middle lower. stream. One lower. Coming. I'm leaving middle.
Flash short. One short. Já to jenom vyfotím. I'll block A short, když I'll se block někdy, short. Very short. někdy, He's close short under the box. Flash. někdy odhodlám, Peeking, peeking. nebo se na to vzpomenu, Out, tak to okay. pošlu. Short out, out short. Ah, wrong. Ale rozhodně ne během FPLka, takže... Don't jump. No one. A počkej, ale They smoke tohle me je to be. naskládaný Me to be, před could be, me to shortem. be. Jak to můžu před to? Fuck, you're son of a... Boss, go boss inside. Jak si tady to? Double. Don't see. I have door. Half done. I have others. Jak si tady Only one. přehazuju lidi? Dead in Dead. Nata. Not dead. One cross B. Presser. Jo, už to vidím. Dobré? Two bomb. Jo, to je One is takhle. yeah, flash. No. A když to... On left side close. Side. Ha! Já bych What's chtěla něco, Ano, co dead. bude jako No, vyhledávat, Out. I have a city. I'll Lost close it. one. No. co Alright. bude vyhledávat Nice. jako Is there a gun on mid? nejbližší No, okay. lidi u sebe, No, chápete? M4. Ale počkej, můžeme si tam dát editora i rádiu a to jakože a double. No a pome. A pome. I'm gonna pick it. Yeah, I'll do it. Nebo I will do cross. Yeah, sure. To drop from us. Kadím. Yeah, to znamená, že všechny. Je. A We jenom. mean to flash really Já one si call? prdel. No. Počkej, No, no. Only flash. Left to je side. unavailable. I think it's Já up. můžu to dát na No, látku, corner. ty vole. One long. Flash long. Low HP. Low HP. Nevím, jak se to Arsenal. dělá. Drop his second smoke on B. Nevím, jak se Yeah, let's to take dělá. shot. We should probably. Takže to necháme Bit takhle. lower. Pass To je jak smoke. PlayStation, že vy... Koukám na čáru uprostřed. Under Dash. close. Lower dead. Dáš si He's close. prdel, Break, jak break, radši break. editora. Best smoke, Third guys. clear. I'm really I'm breaking the smoke. No. They're staying close. We're gonna pop with the flash. I'm all ramp. Not ramp yet. But he was close corner. I've got us behind you. I'll flash ramp once. There is pocket. I'm They're really gonna close. pop now. Yeah, free. One more, two more. Oh. Dead one. Oh, Nading. left side, deep long and close low. I'm not OK, breaking. There's AP Peter there. tam měl kill, Ráďa tam měl kill. Oh, blue Can't dead. city, can't city. One is ramp coming. Ramp cross. He's low HP. Flashing up on goose. Nice, nice, Oh, Ráďa, oh. nice. Nice. I'll take six. Čekele, Eric, AK. Dva mor? Dva mor? Process. Vyšnářena? I'll To block B. jsem já. Can we take one? Daviko? Yeah, I'm all. Ale my tu Yeah, should be like equal up. Do I have to smoke one? Okno, chápete to? Yeah, sure, do it. Můžu I'm otevřít hiding okno. low. Also low, I don't take feel up. Yeah. Peter Oh, Kolši, sorry, dva Tigo. morlo. Dva morlo. They molly short or what? No, snažil one se lower. energii. Snažil se. Flash long. Long pop, fake, Pushing fake, behind. fake. Fake. Kermit. I Also see. blue. I go second B. Laura, před Bčkem, čekaj, Oh, jestli yeah. dají nějaký... Stay there, we don't want to short and they Left. fuck me, I jump Yeah. I'll... Nemají úplně dobrý buy. Pre-lurk. More blue. Watch out the same round. I will molly B. Watch out the same, bro. Molling B now. I got up command this. Oh, true. I'll drop a cash later. I'll shot. Bam, solo, he's taking. Ajaj, I left tady middle je for now. šatček. Looks like he's in front of me. Pašor, Yeah, wait, stock. Smoke B, ready. Flash. Left Flash out of middle. Tady se No, no. tady se Tady čeká, jde. nevím, kde ještě I smoke B. úplně. Okay, he's Ale fine. tady někdo zabíjí What I špičku need a to do. tohle jakoby, Need tohle není vůbec úplně jakoby alright. Ráďa ví o jednom Good navíku, shot. ale I'll go tady with shot. jako... Take a you can say. Nice. Prostě We want more samý shot, invisible. Shot is dead. Počkej, editor, a kdyby to šlo na Just tom, save. na jako Yeah. klikat, chápeš, to by bylo nejlepší. Ale... On se moc nedá klikat, no, na těch číslech tady. Think I'm Já bych CT. se musel jako sám překlikávat, ale takový jako... Víš, já bych to překlikávala, to úplně nefunguje. Use up watch out. Ale kolíčko! Dejte mi sekundu a hnedka jsem zpátky, jo? By the way. Sekundu. City on the buy zone. Yeah. I'll pick middle with top. I'm gonna pick long. I drop you. Yeah. I drop Do you. it. Take it in. Can somebody drop me one flash? Yeah. I drop you smoke. Дай ко мне smoke. Может быть. Smoke long house. I do. They don't see.
They so far. No, Can you? jumping. Long Short, close. Mid, I'll go be the mid. top. I'm staying car. Short already. Short, like a maniac. They're short. Okay, one. One more short. One long. One more shot with the bomb. Bomb shot. I'm on the short. Flashing behind you. Hold on short. One long corner. And next short. Not going through. I'm watching along with Wait. you. I'm going short through smoke. Lower, to be. Yeah. Coming. To be coming. They can be. I'll rotate. You left long, yeah. I'll be one, I'll be. I'm watching mid, cross. guys. That's me. One HP, bro. He ranks through smoke, retard. I'm running Shot down, middle guys. big. Very Oj, fast. oj, tady Fajn, zase dobrý. Bčko. I'm playing instantly, guys. Jo. Byla dobrá On is vložka, no mi padl na co? Normal call. Xbox and car. Oj, oj. Backplat. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Kdo už zajebal Erko? On už to stihl! Oh no, no. Oh no, no. Maybe let's talk short with flash. Yeah. I'll go mid, pick on you. Brown flash. I'll buy smoke for B. Oj, oj, a tady se Ale zase jde k close. Bčku. Tady se jde zase k Bčku. One short. You want deep To flash? je prostě úplně... Ready with flash. Kámo. No Silence. sounds actually. They need B. Oj, oj. Oj, Maybe oj, they're out, oj, no? oj. Yeah, they can. Probably. They can be. Wait, Yeah. lurk on B. I'm picking mid, guys. Go on. Oj, oj. No, a Go on B, dvojka go on B. teďka Lower, buď. lower. Should be lower. Lower Yeah. close. Two. On top I'm of holding box. flash Oj, short. oj, On the box oj. lower. I have flash ready. Flash. Wait, Flash. wait, all dead. One more Nice. short. Too Two. short. Coming, I'm coming. playing with you, Short city. Go, go, go. Jeden. Dva. Volkuju to. Já mám uspe jenom. Go back. Dává to. Aj, I didn't mid. I didn't mid. Was one AK, like right side. Tupo. Jeden B, jeden spotnul, je to B. Jeden mid. Solo mid jeden. Ty kokos! Co ti jebe? Já jsem myslela, že to Ditor bude mít úplně a typek ty tady vole. si jakoby zajebal životní. Yeah, I'll go with you. Tam naběhl, gonna no to press him. šako. I'll just nade door and crosspit. A tak no, a tak no. You can double nade if you Smoke want cross. then. Yeah, we double need. Okay, I do it first flash then. And second after insta. Tady tohle je potřeba vyhrát, Prosím vás. borci. Tady tohle je potřeba Prosím, second vyhrát. inside. Tady je Tam. AVP dostalo, No, ale he's not hodně, on, ale not on. pořád Smoking, může no one udělat Short, no one short. hrozně No, moc give velký smoke. damage, protože víme, Maybe short, AVP dává za jedna, nezajímá Perfect. nikoho Maybe nic. something, I'm blind. Typek ze Sparty, Ale no, co stejný. chce, já, nebudeme se o Spartě vůbec vyjadřovat, bych chtěla říct. Real B, come We can on, save. No. For out B, bych chtěla říct, jeden zase mid. But one was long flashing here. Yeah, They're hiding should be on us. top middle somewhere. Neříkalo se náhodou Tak o jak těch si typcích ze Sparty, že Já na cheatují, koši že nebudu něco říct, co teďka říct. vyhráli, protože si všichni myslí, že Flash cheatují? Že do té doby nikdy nic nevyhráli? Two city. Ahoj Filko, čauky. One Jo. low stream. Banger. To já se bavím. Short out. Buy zone. To jakoby je asi Aha, tak ok. stejný jako M1 jakoby a On the buy zone both. tak close. no. Pop Jako. short dead. Mini ramp. City. I'll pick it. That one. Mid to One be more AP. city mid. Kirby. Hraješ s Kadím, mami? Jo, jo, jo. Hrajeme duo. Teďka s Pektěm, protože jsem Duo. začala, víš co. Last long. With AK Random swinging. mix a hrajou jako legendy, jsou nejlepší. A všechno info, víš co, určitě mají. Wanna buy again? Ne, hele, Okay. takhle, nevím co to Sparta, ale Jo. to je jako, že Jo. co jsem viděla, jak hrál Go B. Slonko Nuk, I can go tak B, if jako, you tak asi tak. need. Wanna maybe play 2 on B and AVP was already? Asi s ním na Serpent. TS nebo Discordu, I'm all along, I go right side. Let's win this, normálně guys. Tesko. Let's get 2 rounds. FPL-kové Tesko jsem tam dostal Vlastně taky, že nejde jo, ty se left svou side. dal sandvičko. I'm smoking. Pushing. I'll stay on side. No, no, no. I missed. Holy shit. Díky, že to streamuješ. It's okay, I'm Demolish watching short B. I'm fast, watching demolish B. fast short. Konečně někdo poděkoval. Ne, Dobře. konečně. Je to krásný, děkuju. Je to krásný, když to někdo to... One B, B, to B, váž- B, Zás, B. Bčko.
Zas! Two more B. One Dobré. is low HP. Pojď, Ditor. Pojď, I Ditor. have cross doors. Smoke it. Pojď mi. Pojď se ukázat. Holding window pick. Já ti strašně ti věřím. Window. Window picking. Dead window. Já jsem to zakřikla. Omlouvám se, You Ditor. wanna try this? Look at savior. Chilně. Yeah, da. Under Dobrá. window. Smoked it. Holding Náš doors. internet dneska jako ta borca se nebude úplně Gucci. Opýtej se ho, kdy dáme to PUBG, on řekl, už nebude hrát nikdy PUBG. Around he's wanna try to go tunnel. Okay, I got cross doors. Já se neším hru. Pop that. Jo, já mám... What? On Karim can play up, I think it's up, I drop one Já M4. dropám for him. Jsem to stával včera kvůli němu. A server middle with top. PUBG? Dej ti, on retardnul už před rokem z PUBG, co Can you take děláš? solo long and boost me on short on the box? Minecraft začal hrát. Docela Jo, teďka se kromě rozjel toho jakoby Overwatch. ve Tak Skywars a dostal You want to take invite multiple, do I can týmu smoke long house na Skywars Minecraftové, že Okay. bude hrát pro. Daj boost na shorty, než bude. Možná třeba uvidíme. Давай. Double AVP setup. Drop extra utilities for Kadim. And process. What please? Can you give extra flash or no? Yeah. Guys, Yeah, Já jsem zmatená, já mám Ajde, pocit, ajde. jak kdyby nejeli všechny zvuky. Nebo jakoby někdo tam nebyl, třeba. Jak pistol koupil? Vitor. Ten to mění každý den. Že jak čupky, halus. Hrozný. Hrozný to je. Ryujin. Počkat, co, že Minecraft se dá hrát pro, tak to je crazy. No jasně, Radim dostal invite do prvního Minecraft pro týmu, takže budou vyhrávat všechno, co bude. A jakož toho moc nebude, tak vlastně budou vyhrávat možná tak na survival game. Ale aspoň nebudou prohrávat, víš co, když nemají proti komu. Kdyby se dalo hrát Minecraft profi, tak jsem v tier 1 týmu. True. Po starokoch to stáhnem, lebo píše, že či to nehrá někdo a že to nehrají troly. Samozřejmě, že to hraje. Pochopit Live, guys. to. Okay Takže guys, ne, let's no. come back. Woohoo! Let's cook them. Tududu! Yep. Takže nejenom, že je nejlepší v CSku, What do tak you wanna musím do i v with your Minecraftu. I'll just pick middle. Boost. I'll take Okay. lower. I will go beat him. Pojď nám ukázat. Let's see boost. Watch him Slow. boost. My guy's doing Tady middle toto je little. short, tady toto je short, to A. už není B, ale jakoby, no Hold long, jeden hold tam long. je. I'll come B with top. They have long, they have long, they have long. Padá jak Like two people on me, třešně, like two. Heavy space. tady se Over běží there, I'm short. calling left side. Top short. To je Top is jako tady Go. jakoby borci, Too short running. jakoby borci. 110 Coming. HP. Mě by zajímalo, Watching city, mě they by jump. zajímalo, 210 HP. jako kde pan Sparta vzal všechno Myslím si, info to- světa. Let's hit top. Mám 10 HP. že jako vždycky jdou tam, kde je to prostě nejvýhodnější. Banger, Okay. tak tomu přeju. A mě, ať je spokojen. Počkat, co? Já trolila? Ty nevíš, že Sparta cheatuje? Tož jako slyšela jsem o tom něco, no, tož jako. Let's go long maybe guys. Co vám na to mám říct, hele, jako všichni Okay, lidi, I co cheatují, tak buď mají hrozně velký ego, nebo hrozně malý penis a velký ego, takže Yeah. ty Want vole, to tady go se fast? pušujeme mid, Or tady se wait? pušujeme I'll jump out. mid, ok. Okay, I'll pick. A Here mid. I'll tím watch pádem jungle. jakoby, chápete, Might Watch push. mid. Čísla Wait, než wait, fixují, wait. I smoke cheatují cross, I radar. smoke cross, they know about me. A jak nedíval Watching bych side. se. Just fuck it, you can cross. It's fine. I'm watching side, I'm watching side. Once you say it. Short. Yes, you say it. What a Ty long kokos, I'm crossing now. nice shot, nice shot. One is Ditor pushing. Together, taky. I think. Don't see. Velmi Short, potřebné.
Watching Gandalf. Prosu si to Gandalf tady Nice. nenápadně z toho dělá Can we sit in the deathmatch. smoke? Lower, lower. Oni se jen dobří vůbec nevítají. Ty Jo, jdeš, ty stejně jdeš. jako M1 Lower last mid. jsou strašně Yes. dobří. Nice. Good Jo, call. jo, Agile. jo, jo. Antivirusovi to tam vůbec nepípá do uší It's the nebo best něco. Fakt? Ne, určitě ne. Jimson, can you drop me Mac 10? A I'll M1 go over. I'll nečítuje, give jo? you AK. Go. Eh, I'm gonna spot lower for you. Zas klid. You AK, yeah. Should I smoke middle? No jakoby s antivirusovou Let's go for minulostí lower guys. They smoke cross, watch out for long. musíš To by chápat, start že clear. někteří lidi budou velmi skeptičtí Taking video to? vůči One middle door, Vůči, two All smoke B. nějakým All smoke B, we can I'm cut flashing it. short. um, Yeah, Go B, go B, go B. Oh, the middle. vůči nějakým třeba playům nebo Goal tak. 2. Yeah, but we had so unbelievable. Si, One more. si. One is 2 on B. Rotated to B. Guys, I think they will come second B to take weapons. We Nice. have to go short, I think, fast. 3v3 Get him, come pořád. I got this one. Ojoj. One guy will rotate to B. Let me go first with Mac Ty 10. vole! Ráďo! One day should be, guys. Short up. Wait, I kill short. Scout roll. For that. Last mid. Last Two even. was the... Last mid to be last. I'm waiting for you, let's speak. I have. Ha? To je strašně zpomalený. Mid taking. Low HP now. I'm going fast. I'm on HP. To je s Give longem. me close CT. I will smoke short behind us. Do it. I think Gonna go default. Yeah. I'll pick CT for info. Všimla brzo. Počkej, ty čeho? Don't say CT, should be long. Já I have short. to I will check city. Maybe I a cross. tak no. By the way, čete. Long already. Nice. Že to opožděné. Ale já jsem věděla, že to Ty opožděné, ale teď mi přišlo, že je to jako ještě víc. Jako předtím jsem věděla, že je to opožděné, Nice. ale tohle kámo bylo třeba jako 10 sekund. Of course, Fire started on shooting best. If you have some, They will I buy can again, drop guys. you up if you need. Do you want up? No need. They will force I'm gonna again. smoke middle. Oh. I will jump Spot lower lower. again. I don't buy up. Take Molo to Jimson, I behind smoke you. mid. Low clear. Flash I'm mid. only One short. shot. Oh, but flash. Take one Can you play. flash mid? Can you flash mid? No need. Okay. Nothing close. Nice, long. nice, prosus, Clear. nice, I'll flash nice, short, you will editor. get pop. I'm saying 90. I'm only short deep. Tak jsme Spartan neposlouchá Long dead, I kole. got long. But Go long, go long. I'll Go go long, mid go to long, B. go long, go long, go long. I ran long to you. Jakoby, Long corner maybe. jo, ale Ty ono karma. celkově i ta hra je opožděná od dlouho, víš, Mám jako, Just being there. si myslím. Don't say car. I smoked CT. Ramp Yeah. scout, dead. He was I'm on afraid of car. short. He was afraid of short. Watch out car. Push lower. In lower. Walking lower. Okay. That Bad should be smoke. clear. Behind me. Hunt for long. Já přemýšlím, jestli si neposlechneme ten druhý tým, že by tam třeba měl zajímavý kole, ale to by asi si to netrouflo Borian, úplně, ne? No game, Kabori. He's lagging Mid. as fuck. Wait, I have him. Mid last. 1 HP now. What the fuck? MK banka, Kabori. Yeah, tot... Tam kawas. Nějaký link na ten zápas? Ne, to se kouká I got pouze it. tady, u mě. Yeah, To no. já Oh, jsem by napojená okay. IPnou. It's full by now, yeah? Fakt, frfr? Nemůžete na to No, should be, koukat jinde, než tady. Musíte tady Ty got zůstat scout prostě, and nedá then se forward. nic. I'll try to call mid. And famous. Ojojojoj. Pop. Long pop? Ultra spožděné, je. Yeah, sure, we can try. No. Tady se Oh, dá. flashes? tak, One Ah, more. jo, Can be dobrý, lower. dobrý, Yeah. dobrý. I can do flash for you. Flash. Flash. Yeah, Oni flashing, byla hodně flashing deep. rychle v zádech. Flash again. Corner red. Pojďka Molly bude rychle car. v zádech, ale je to, I will je go to pit 5v3. with Kick city. 5v3 měla Can you být. flash? Měla Can být we v walk? Can pohodě. we walk? Can we walk? Insta? Nice. Nice. Go. Nice I'm to. anti. Molly backside. I have behind. You have behind? Gandalf, Yeah, Deagle. take it. I Huh? smoke short, guys. Outside Gandalf that. Tam byl předtím typek Gandalf. vůbec. One One shot. shot. Ty boys, kom Guys, se one shot. resetnout. Yeah, bump, yeah, bump. I break. Můžu zkusit jakoby dát F5 celkově, jako možná třeba. Bro. In short. To by nebylo ono, na Middle to and koukám short. přímo, Middle. chyběl by Oh. kvalitní komentář. Bitches, Přesně bro. tak, přesně tak. Ještě by vám to chybělo. Top X. A borce, ale dost. Titor, já ti věřím. Já jsem věřila tomu správnému Ale člověku.
I have good spawn, guys. I drop your smoke corner someone. Wanna take it fast? Yeah, like instant. Okay, Okay, smoke I the come molly. I do from inside from cover. Jako right. porci tohle. Take this I'll from come. here then. I'll come right one. Then drop you one flash, I'm smoking the molly. Flashing one. Boom, flash. Já nevím text, já jsem myslela, že je tam něco úplně jinýho. Last one city. Car me top. I'm molly car. I'm on it. Jakože já tady u tohohle pouštím docela jakože ženský, Jo, ženský písnička, tak nevadí. I can flash. That's it, no. Side AVP. I did smoke I'm for not- fake. Side AVP? Ak toto otečuje za tečka, tak Go jsou side. best. Maybe he will go short now. Musej! Diktor a Ráda There's jsou one way beastie. smoke there. I don't see shot. Try to flash Jsou and cross, okay? dva, He doesn't push also. Flashing here. dvě kola od toho, aby No, dorovnali. there's some weird smoke. Diktor nám One teďka real ukáže nějaký Try jeho... hold close, do the smoke, do the smoke. Ojoj, tam je Yeah. AVP, Ale- Wait, tam don't je do side. this smoke, AVP. There is one side again. Okay, Okay. no, don't do it. Tam je AVP, to One is není coming úplně with it. dobrý. I'm not sure. Ale Diktor nám ukáže svůj aim masterpiece. Bro, do the smoke now. A do the potom to smoke bude, now, I že will push it. úžasný. I did. Jinak můžeš mi Behind the smoke vysvětlit outside. tvou neúčast ve vele. We will fight. Mojí neúčast ve vele, když jsem nedostala invite do vele. Coming, right? I have flash. A few time you shot, 2 flash ones. I play, 2 flash. Jak jako moje neúčast ve vele. Boom. Off that. Gandalf. Behind. Nice, Diktor. I drop Nice, one to side. Diktor. One to side. Tetris. Kill him. That's Porci, Smoke to the other. I'm on a ramp, I Close, flash. close, close, close. no já jsem nedostala, myslím, na výběr vůbec termíny, jakoby. 1 HP, he's 1 HP. Diktor! No bullet. Diktor! Let's Keep go, going. let's Oh, go. I didn't. Nice, Yeah. Diktor. Já se schválně Really podívám. I didn't think smoke was fading so fast. Já se schválně podívám, mě to úplně tak mrzlo. Thanks. Can we give you some up? Someone. Diktor. Drop me process. Up. Regent, boost me on suicide. I give you up, you want up? Yeah. Drop one up. Someone. Okay. And 1 B rush smoke. One more lower. I did Two lower. door smoke. Go back, Left go back. side. Go back. Just wait. I'm Watch on your low. I have left side. I'm taking a long push. Can someone hold the flash from deep and pull flashes in? Yep, I do. Let- I'm flashing right, Close flashing left. right, Já flashing nevím, kde right. jsme to Okay, řešili. okay. Boom. Close. Watch out top mid, Bože. Já nevím, kde jsme to řešili. Left and right. Jak stakli Bčko, vypněte hack. Vy stakli Yeah, I'm back, Bčko! Maybe pocket? I'm taking a long. A I'm už, just smoking a už next se to box. rozpouští. They should be long, right? One more dead. I smoked the box. We can go long together, guys, maybe. Guys, try to go long, and then you smoke city and we will go B. Okay. Maybe. Short. They have one AK. One short. I'm smoking city now instantly. But try to maybe walk close. Okay, never mind. Okay. And try to play, yeah. Maybe try to kill. Titan 4. Jo, Side peeking, I'm 1 HP. I'm molly car. Double boxes. I think we can run, bro. já jsem I run. nedostala I don't think he's on B. jedinej Would be really stupid. termín. Too long. Ve Don't vele. Don't die. die now, don't die. I can't. Ani I jeden. go close. Ani jeden. Bro, I will Bohužel. go tunnel as well, bro. Ale snažil se, One more city. Dead. snažil City se wall. Last one low CT. Low? Top weapon, mi tam dát dvůr králova. A tam nejedu rozhodně. Jako já jsem letos jen vele na 6. turnusu. Já jsem slyšela, že se to nějak že to nějak susy. Nice, Diktor! Nice, Diktor! Where's my Let's go! Nice pauses. Jo, počkej. Jo, aha, na 6. Process can you No, drop I don't tell say you. right. You don't need to say yeah, true. Aha, okay. Yeah. Okay. I do inside corner. Jo, Thanks. takhle. Wait, there's one more. Takže I can prostě say seš tam vlastně Jo, celý to je léto. I'll take a Takže nic jako... Middle clear. Rádi pojď. Jump second. Hitl ho, že jo? They have long. Že jo, hitl? Dead more. Don't have smoke Což in ti the red. jebe. Wait, I do grand. You wanna Can we boost retake you? one? I Can we can retake boost one? you. I can boost you if you want. I can. Too long, guys. You can boost. I will do middle. Jak jeden lo... Okay, Já sorry, si suicide now. Range. I'll watch you middle if you pick. You did door smoke, guys? No, I will do it. They smoke short. I smoke mid.
Teďka je to vyrovnaný už, aha, They okej. will wait us Okay. on Skoro one. mám 3 v kuse, pak Já 2 pauza, pak vysoko 3, šarmy. okej. Can we go mid? Počkej, a to už je, Please? Yes. Like or já myslím, že bylo 7 turnusů, Okay. už je 8. After Počkej, this ne. Jo, 8. Pádem. Okay, They molly I short. didn't know. Give me smoke, I will do good smoke. And they will run with the smoke, okay? Let's go, go quick, go. You're clear. Wait, let me go. Underhand. 1 second. Yes, Okay. yes, good smoke. I do, go. Okay. I'm on it as well. I'll flash city to dance. Run, Let's go. run. Door. Right side. Out good. city, out Oj, city. oj. Dead, city dead. Uh, Window burning. She's burning. I Push, flash in the push. car. Давай, давай. City one. Close door, Borci, sticking. nice. Not there. Ne, Бля, kurva, просто надо было выйти. kurva. 20 HP MP. Ale to borci dají. No ale oni nemají bar, takže 11 a proto zase další 2 kola na dohánění. If you went, Tohle can go on. bude doufám overtime. Ať je hnedka první zápas, máme napjatý. I'll go for Tudu. run. I dropped flashes. Flash guys. Corner. I drop flash. Take flashes. To bych Ale chtělo dobrá. barvičky tady teďka. Off mid. Pushing. Škoda, že to nefunguje. His corner. He's breaking. Bylo toho Long, je long, docela tak long. málo. I'll do city. Go back. Smoke. Se vyvádíš, Pere? Out city, out city. Hledám to. I was behind Hledám Elna. zbraň. Low speed double box is split up. Tu. No car. Dead. Car. Či. One car peek. Good. Ale jo, 5 už se blíží. Still car. One guy is low. I repeat low. Long. Long dead. Let's car. One more boost, one more boost. Sakra. I'm going close Ale for víš, AK. teďka může, kámo, kde je ta 5? There's smoke or no? No flash. Ta 5, má nejlepší timing. Totiž, ale já tu kápu Dáka, slyšel. Ne, nebudu ukazovat bicáček, promiň. Promiň. Shiny, děkuji za follow, ale No, put on Eiko. za chvíli se budu muset jít vysmrkat na provodu. Ne, oni Yeah, nemají we šik need vůbec. Don't have hero guy. I hope I'll he's just- not. To pak budu Ale muset to dát jsou 3 kola. Go short maybe. Ty vole. No teďka doufám, že kluci se ustřelej, jakoby všichni. Že prostě tam budou padat, Give me the molly. že one tapy. Watch out, Break short. mid. Third one. Yeah, short. Taking shot though. Third picking. Third Oj, picking oj, still. oj. And mid. Titor! No nic, tohle teďka jako musí jít v náš prospěch tohle kolo. I když jakoby máme I'll hovno just pick corner. On long. Good spawn. Come from lower, we take shots. Get someone flash long. Yeah, I do one. Two blower. Yeah. Too long. They're not taking long. Don't smoke middle. Mid push, top mid. Probably up lower. Flash lower. Don't have. Yeah. Jump six box. Jump lower from Flash. Flashing. Jsem zpátky! smoke middle. Můžu dýchat, tak jako na půl. Dobře, Watch out. Eagle. 4v5. Close mid. 4v5, já dead. chci vidět, jestli to middle. vyjde. 3v Try to 4. play mid, I will go Sakra. to B smoke if you kill. Okay. Platform at B. Dito, ukaž se. Dito, ukaž Hold se. the top mid for a moment. We have smoke still. Wait. Dito, všichni ti věříme. Momentálně. Start to start. Close set. Nice prosus, nice prosus. Close right wall. 2 mid, 2 mid. I'm at B. Up. Ditor, prosím. Ne, jeho kouká vypo, ne! Mě jebne z toho. Mě z toho jebne. Ale to byla první rozehřívací. Nikoho nepřekvapuje, že Spartan tady má jakoby všechno největší, jo. Nikoho to nepřekvapuje. Vůbec. Ale budou i další. Budou i další samozřejmě. Tím pádem oni už se hodili určitě do lobby.
Oh. To jsem slyšela, Radime. Já jsem to slyšela, to krknutí. To je nějaký cukr. Ale tak jako divný. Ale ještě nemáme lobby. To je BO3 nebo? Hele, každý zápas je BO1 a z každého zápasu získáváš body. Tak bych to asi nejlíp popsala. Čete, by the way, já samozřejmě tady nebudu moc být úplně nejdýl, protože pak budu spinkat. Ale co kdybych prostě to udělala tak, že budu spinkat na 35 minut a nechám vám to tady jet a pak vám to přepnu. Třeba za 2 hodiny. Takže podle mě ani tak dlouho nevydržím. Ale já jsem se, že oni budou hrát třeba do 2 do rána. A já stávám 5:45. Takže nevím. To usneš? No tomu ver, kámo. Ty zase usneš. No a samozřejmě. Samozřejmě, že usnu. Necháš nám... Ne, taky to je můj plán, že jo? Ale nevstaneš. No, usnu a vstanu, ale musím jít spát normálně. On už teď s klukama trénuje, nebo? Počkej, to myslíš o tomhle zápase, co to? Co má teďka? Nebo o čem mluvíš? A v 6 ráno mi napíšeš, že nevíš, jak se ti stalo, ale nevstala se večer. A já nechci vstát večer. Jo? Ne, to jsou FPLka. To se hraje na Faceitu. Takže tak. Pochybuju, že se probudíš po 1 hodce. Možná ne. Ale tím pádem napíšu třeba Ráďovi, že hej, než ti začne zápas, než to konektneš, tak prosím tě to tam šupni. A tak. No chceš, aby si vypla... Co? To bych nevypla právě. Jo takhle, jo jako do rána třeba, abych jako tady vám třeba nechrápala. A jo. To vypadá Ráďa. Když tak, to je jednoduchý. Halus. Ráďa na vše, total. Ale tak víš, zase jako, kdyby to hráli v lepší časy, co já jim mám na to mám říct, jako. To začíná tady jako v 8, končí to ve 2. Dobrá, kdyby to začalo třeba v 6. Tak je to nejlepší. Radě přinese i pití. To ne, to si budu muset donést sama. Ale zatím nevím. Kde by hrál. Ale přijde, že skočím pro pití, ať se možná Manmonk. To už zvládla všechny zápasy pro nás. Já to zvládnu, slehnu tady dozadu na koberec. Tam budu špinkat vždycky. A pak mi vždycky někdo zavoláte a budu, že ne růž. Ale já, víte co, já ho jdu nabudit. Já mu jdu dát pusinku na to, aby další zápas. Já mám mokrou prdel! Nikdo neumí zavírat okna! Přeji si rozhovor. Já bych ráda, ale jak? Central Bay. It's not a dream, it is reality. You are my shining star. I wanna move, I wanna shout out. That's what you do to me. I feel the love, can get enough. You're the joy.
jsem to Čau. Nazdar, posloucháte to podcast viděla? Vyhonit ďábla. vyhonit ďábla. Tady je Zuzana. A dneska se extrémně těším na tuto epizodu, úplně splněný sen. Já jsem taková úplně, jsem starstruck trochu a vy uvidíte prečo a jakože jsem zvedavá, čo se stane a těším se na ne, to. protože já mám nevím, to je exkluzívnu název hostku. tohoto. Já vím, že to brém skoro při Ne, každém pusinkuje mi hostě, špek kterou na máme, ruce ale a pak má teraz- fat Já fold tomu taky. dosvědčím, protože Terezia mi o této Chápete? hostce jako Jo, neustále by the way, tady si vypráví. dám Takže já vlastně vím tohle hodně do zprostředkovaně, co se na téhle druhý hostce děje, monitor, protože abych Terezia věděla, prostě každý jestli den má náhodou nějakou už se novinku. nezačalo. Takže jako opravdu je to teď upřímný, jako vždycky, ale tady je to ještě tak jako, že Jo. prakticky žijem trošku s touhle hostkou a ona to neví. teda. Roky. Odkedy jsme Aha. vlastně jako písali knihu OK. na Airbnb někde v Prahe, Nebo v v centre Brně, to bylo, no. což je tak 6 let už. No a tak máme nějaké videa, kde 5? prostě jsou YouTubeové videa, které si tam pušťáme v zákulisí. No. Ale než Takže jako- dropneme to jméno, vím, Jo. že ho si vidíte v titulku, takže jako trochu trapný tady týzovat, ale ještě jsme vám chtěli říct, že v říjnu bude náš speciální víkend, kde se s váma uvidíme Já mám offline, všechno jmenuje se to Chci mokrý! potěšení. Co Společně s mám naší dělat? kamarádkou Marcy budeme Ještě pro vás připravovat. začátek. Děkuji za pozvání, holky. Ahoj, no máme tu Sugar Danny, kto by ste nevideli, nepoznali podľa hlasu už. Ja sa mega teším. Denisa Kouželková. No, jako Mega extrém, to mám mokré všechno. Úplně se YouTuberka, lepím tady. kreatívna Influencerka. duša, Mokrá som influencerka, z toho. reportérka. Ale po novom, jakože, z blokády, možno Chápete? ste videli storky, Ne, tak- ktorými sa ako nevyrovnajú, všimni. aby som to tak povedala, akoby ani seriózne spravodajské servery, pretože to bolo z miesta, bolo to živé, bolo to akčné. Ja ti za to ďakujem, bolo to perfektné. Já děkuji za tohle pochvalu, já to úplně ráda slyším. Hlavně, že to vzniklo úplně omylem, víš co, prostě já se akorát dívám z okna a potom včera jsem zrovna poslouchala nějaký podcast, nevím už, jak se to jmenovalo, ale právě mi to někdo poslal, že tam o mě je zmínka, ne, a mluvila tam nějaká slečna o mě třeba 5 minut o té blokádě, ne, a úplně mě tam prejzovala a já úplně ty vole, prostě, to bylo úplně omylem a vznikl z toho takový moment, jako I love it, víš Hezo. co, ale Yes. vůbec se to je nečekala. docela v Ja pohodě, som no. bola jakože. potom, ja som pár minút proste pred tým, čo ty Aha. si zišla dole, tak som tam bola s kamoškami, ty máš s nimi aj fotku na svojom Aha. Instagrame. Tak som tam s nimi bola, som sa bola pozdraviť a úplne som si uravila. Damn. A ešte som v ten deň rozprávala kamoške ďalšie, že tu býva niekde Denisa. A ona zase bude proste ako reportovať, že jej niekto pod oknom proste robí bordel, že čo sa zase deje. A presne sa to stalo. Halus, Já jsem hrozně, halus. když mi začali ti lidi volat dolů, tak já jsem chtěla jít Už? do toho největšího davu, ne? Ale ono to bylo prostě jakoby obestoupené těma policajtama, takže já jsem jenom vyšla. Ne, tady se A trolí. chci jít do toho davu za něma, ne? A teďka ti lidi na mě, nemůžeš, oni tě otáhnou. A já chci. No, takže bohužel jsem jako nestihla to, když jako nemohla jsem se joinout k tomu největšímu jako Proste té největší sedieť tam. skupině, no, takže jsem byla tak jako bokem, ale bylo to super. Kdybyste nevěděli, tak se mluví No a ty jsi Denny o už na očích dost dlouho na to, že nejsi ani antipotratovému tak stará, pochodu. že jo? Když si to Pokud řekneme, vím. tak jak to je. A mně to přijde hustý, jak strašně moc tě lidi pořád jako po tobě jdou, když to řeknu, ale i v tom hezkým, teď to myslím. Že jako fakt lidi zajímáš, kolikrát ti smazil Instagramový účet, vždycky jsi to nahnala znova. Naše úplně největší nightmare. Taky by protože si chtěla nemáme pocit, že vypadat by nám jak to šlo sugar tak dobře dancer. zpátky, jako to. To asi ne, ale chtěla bych mít takový sebevědomí třeba. Slyšela jsem akorát blokáda a vidím ten ty běž Tak co do to je, prdele, že tě no, lidi I furt don't know. takhle jako chtějí vidět, furt se o tebe zajímají. Halus. Já si myslím, že to je kouzlo osobnosti. Ne, jakože fakt já nemám Kouzlo nějakou jako osobnosti. strategii, víš, že všecko, co dělám, tak to je prostě jenom já a co mě napadne, jakože nejsem nějaký strategický člověk, že dokážu si představit, že třeba jiní čeští influenceři jako na podobné jako úrovni toho, jak jsou známí, takže jako si promýšlí, jako co udělají a kde se Jakoby nechci nic říkat, někteří možná jo, ale chtěla bych říct, že hodně z nich na to nemá ani IQ a možná si tak myslej, že je to všechno promyšlený, ale vlastně není, že je datle. No nic, pokračujeme. Já jsem zde poprvé z jednoho důvodu. Poslední dny se potkával na Facebooku nějakou slečnu v návrzích, koho možná znám. Myslel jsem, že ji teď vidím na Twitchi, ale to jsou prostě 3 jiní lidé. Co? Tak to je mega halus. To je mega halus. Ale tak jakoby vítej. Víš, jak se to říká? Náhody se stávají a náhoda je taková ta, že z náhody vznikají nejlepší věci. Tak.
Takže Denča by to taky mohla někdy promyslet. Já bych chtěla... aby prostě jenom to. Ale ona, kdyby to... Já se chtěla říct, že aby nepřehrocovala nějaký věci, ale kámo, to je prostě ona, lidi to zajímá. Objeví, aby to jako prostě, jako jim, jak se to dá říct, aby jim to prostě... Nahnalo čísla. No, tak. Ale nevím, všechno, co prostě dělám, je úplně tak jako random, takže nevím, podle mě asi kouzlo osobnosti. Nebo já si to nedokážu vysvětlit, jako že víš co, já kolikrát jako se sama sobě divím, že jako já to dělám 10 let v podstatě, ale když jako až jsem tak moc natočila podobný, že to první až video, není reálné, nebo třeba 9, ale jak už takže jsem ještě to tak díl 20 minut, jako. tak vidím rozdíl. Ale od té doby, co s tomu jako to tak věnu, tak to je no, prostě tak 10 let a furt to jako jede a furt mi přijde, Co že jsem koukáš? jako... Já koukám tady podcast do té doby, než se zapne rádiový lobby, ale já se bojím, že dřív usnu, mě se chce úplně špínkat. Moc špínkat. Nepřišla na ten svůj pík, že jako furt tak jako vnímám, že ještě něco většího mě čeká. Nevím, jako jsem zvědavá, kam se ještě dostanu. Že mi to přijde skvělý, že my nemáme takový kouzlo osobnosti, takže se snažíme vytvářet nějaký strategie a Terezia občas jako přijde s nějakou, řekla mi třeba funguje víc, když se dává jako jeden příspěvek, jedna storka, si říkám dobře, zkusíme to a pak jdu na Sugar Daddy profil, tam namrdána storka za storkou, si říkám a dětí to funguje. No, protože teba ľudia milujú. To je prostě tým, že jakoby ano, strategie je jasná, že jakože keď ľudia ťa chcú vidieť, tak si tam prostě kliknú na tvoj profil, no. Protože ja samozrejme na tej blokade, ja som nevedela, ja som vedela ako pred všetkými, samozrejme, že ideš dole, ja som to sledovala v priamom prenose a protože prostě jako každý deň chodím a otvorím si tvoju storku, protože prostě to, jak rozprávaš a prezentuješ veci, je extrémně zábavné. Jakože odkedy si bola v teen rokoch, že jo. Ale to jsou profily pro porovnání, ale jsem asi pouze Delulu. Tak to bylo extrémně Chat, zábavné. koukejte, já jdu byly googlit, úplně jo. brutálné, takže vlastně... Jsou Instagramový, To by se ještě musíme naučit. Doufám. Ježiš, Tak to. děkuju, já úplně, fakt nejlepší pochvala, kterou můžu dostat, je úplně, že jsem zábavná, nebo že jsem vtipná, to je úplně prostě yes, thank you for acknowledging. Děkuju. Kámo, jestli No, jsem podobná pojďme na téhle vztahy. ženě, Okay. Už, Dobře, je taky to- zábavná. tak se cítím dobře, Okay. jakoby. No, to asi jo. Jakože Mě by ona zajímalo, vypadá když jsi mega takhle dobře. známá Jo. a Aha. prostě většina lidí je v jako našem plus minus halus. věku tě prostě A ta poznává. druhá? Tak jaký to pro tebe je se seznamovat? Strašné. Jako v podstatě úplně nemožné. Nebo já nevím, ale prostě... Teďka jsem si stáhla Tinder, jo, protože prostě jsem teďka byla půl roku ve vztahu, teďka jsem už skoro zase půl roku single, tak crazy, jak to jako běží ten čas. Ale byla jsem jako OK, už je teda asi na čase. Prostě ne, že si najít další vztah, to úplně druhý mi to necesarily jako nenašlo. nehledám, ale aspoň se nějak tak jako vrátit do toho A dating jo, poolu, já jako to prostě píšu blbě. vydat se s nějakýma lidma, poznávat se a prostě aspoň jako přijít na to, co bych jako chtěla, že nechci prostě se zase jako usadit s prvním týpkem, kterého potkám, ale jako chci to vnímat jako takové to poznávání toho, co Kámo, já to je vlastně taky od mega vztahu pěkná, očekávám a jebe jaký ti. chci, aby můj partner byl. A hraje No takže fotbal. jsem si stáhla Tinder a to je jako to je hrozné úplně, protože oni mě doslova úplně všichni To já se znají. nepiš, bro. A buď to ti Jako týpci neměla dělají, by, že mě no, jako tak jako- neznají, ale třeba Ale včera víš jsem se jak. mečla prostě na Tinderu s týpkem, vám řeknu. A týpek prostě mi napsal, že čauky, Víš co jak, ty my tady nebudeme děláš? snitchovat. A já jsem mu na to napsal mi první čauky a já čau. A týpek, co děláš na Tinderu, jestli se můžu zeptat. A já úplně, ježišmarja, neodpovím. Co asi, ty vole? No ne, asi. Tak jsem prostě, a hlavně ty si můžeš na tom Tinderu teďka do popisku dát, jako že tam vybereš vyloženě z toho, co hledáš, ne? Tak já jsem tam dala jako, že long-term relationship open to short. Takže ty vidíš, co hledám, tak se mi na to neptej, prostě jak mě to nasere. Tak se na to neodepsala. Trušit, neptej se ženy na něco, co A já víš úplně, prostě. ježišmarja. Nebo Pak co mi už si napsal říkala, to jako očička. skončíš. A já úplně, hej. Tak Chtěla jsem mu jsem se napsala, a podělit. můžu se zeptat, proč ti na žádné fotce nejde vidět do Jasný. obličeje. Jako, že víš, co Ahoj. vypadal hezky, jako hezké tělo, ale prostě tam jako nešlo vidět ten ksicht a to je to, co mě zajímá. A on, jen malinko, ale jestli chceš, tak ti můžu poslat svůj Instagram, ale mám ho soukromý. Tak mi poslal ten Instagram, najednou ten Instagram byl veřejný. A já, aha, tak on si to jako dal veřejný, abych to teda viděla, ne? A teď já se podívám, že koho sleduje a tam je moje fanpage. A já, No a prostě víš, to nikdy nevím, jako většina těch Tak typů s takovým mě znám, člověkem buď bych teda to vůbec jako rovnou nebyla, přiznají, třeba, že jako, jo, ani sleduju bych tě, s ale ním jako nešla nejak ven. moc. A nebo jako dělají, že ne, ale ve finále zjistím, že mě Nemělo znají a je to by. akorát divný, že to jako zatajuješ. Takže prostě Nemělo by. strašně zvláštní zkušenost tady tohleto. No, jasně, no. Mm. No a chodiť s fanúšikom je pre teba no-go?
No jako asi definuj fanouška, nebo jakože myslím si, že hetero muž jako do jaké úrovně je moc Tak můj sleduje fanoušek, tvoju víš? fanpage, tak evidentně prostě jak si ho zaujímáš. Nevím. Takový zvláštní trošku. Nebo jako, Může být. nevím, přijde mi to zvláštní. Nebo jako, Já to ne chápu, špatné, ale... yes, follow my fanpage, ale přijde mi to takové, že nevím, jestli bych úplně chtěla jít na rande s někým, kdo už o mě jako má ten lore jako nazjišťovaný, jakože když jsi o mě někde slyšela, někde jsi mě viděl, OK, ale když vyloženě prostě, kolikrát se mi stalo, že jsem se třeba viděla s nějakým týpkem a začala jsem mu něco vykládat a on byl jako, tyjo, to si říká ve videu. A já, A prostě mi vadí ten jako imbalance toho, že oni jakoby mě znají, nebo mají pocit, že mě znají a já o nich nevím jako vůbec nic. Takže je to hrozně jako, nevím, prostě nelíbí se mi to tady, tahle ta dynamika úplně, ale Yes. je to náročné. A mluvila jsi trochu o tom, že jako něco od vztahu chceš, nebo od nějakého partnerství, tak co by to bylo? No, já jsem nad tím přemýšlela pár dní zpátky, ne? A byla jsem jako ten chlap, kterého si jako najdu a budu s ním jako do konce života, tak to jako závisí na mě. Ráďa. Víš, že prostě nevím, Ráďa. jako, že mám takovou tu tendenci Ráďa. prostě... Já si Ale hrozně jsem to jako najde vybírám takové ty lobby. kluky, u kterých mám pocit, že je můžu nějak jako zachránit. Víš, takové ty jako zlomené duše, u kterých vidím, že prostě by potřebovali tu jako moji podporu a lásku. Ale potom ve finále jediný, komu to ublíží, jsem já. A jako, když si nenecháš pomoct, tak prostě ti není pomoci, chápeš prostě. Takže jsem jako nad tímhle uvažovala, že prostě proč si furt vybírám takové týpky, u kterých mám tady tenhle ten prostě pocit, že Hele, je musím jako... to si chce vybírat prostě většina žen. Do jistého momentu to tak prostě, kámo, je. Halus. Ale. zachraňovat a byla jsem jako, tyjo vlastně, ale já si jako můžu vybrat, koho chci, jako ten můj chlap, který jako bude ten můj chlap, tak to je jenom jako na mě, koho já si vyberu. Takže jsem tak jako začala v hlavě přemýšlet, že co bych chtěla. První věc, co mě napadla, je, že chci, aby byl prostě jako fyzicky schopný, aby uměl prostě makat rukama, prostě chápeš, aby uměl něco opravit v domě. A Ideálně poličku. Ano, přesně tak, aby ideálně uměl i ten dům postavit, jo, nebo prostě já jsem měla na základce kamarádku, která měla taťku, který jim postavil celý barák a všechny nábytek, co ona měla v pokojičku, tak ji prostě postavil normálně sám prostě. A já jsem si na to úplně vzpomněla, to je hustý. Prostě ale náhodou jako není to... Ale to je cool, že cení toto. Místo toho, abych chtěla prostě ale nějaký materiál. Prostě jako... cool mít, jako jo, týpa, tohle je který taky fakt schopný a materialistický, ale spíš tam jde o to, že to člověk jako umí. Prostě, nevím, nový stůl nebo skříň nebo jo, něco, takže bych chtěla, aby byl fyzicky schopný, aby byl chytrý, aby byl vtipný, aby byl ambiciózní, aby byl takový jakože, jak se mu říká, problem solver, takový ten prostě, kdo... Jo, to já se vždycky říkám taky, že bych chtěla hrozně někoho, kdo je problem solver. A jakože celý život jsem si to říkala. Ale jakmile mi někdo během breakdownu nabídne logický řešení, tak se ještě více rozbrečím. Letíme na dovolenou, tak já chci, aby ty jsi byl ten, který má jako všecko zařízené, který ví, kde je ten let, kde je ten gate, v kolik máme ubytování, abych já nemusela být ta, co prostě tady tyhle ty věci jako řeší, protože to jsem vždycky byla já, ta jako zodpovědnější a jako ta... Je to tak, že to zkontrolovala ty a teraz bys potřebovala někoho, kdo se postará. Ano, abych mohla být prostě in my soft feminine energy a jenom jako se nechat obskakovat, to by se mi líbilo. Jako těch nároků je docela dost, co si budem. Držíme palce. Yes. Já tě podporujem, mať vysoké nároky je základ. Je to pravda, můžeš se od toho odštartovat, ano. No. Tak mě to připomínalo hodně Matěja tvojho. Jo? No tak akoby minimálně s tým, že vie urobiť, teraz ti daroval, Zuzaně daroval jej priateľ stolíčku. Kterou vyrobil. Stoličku jakože židli, nebo jakože... Je to i židle, i stolička. Víš, kdybychom měli děti, může to být stolička, když ne, tak je to stuleček malý. A vyrobil skrinku? Vyrobil skříň, no. Do koupelky. Já to milujem taky. I love that for you. Já taky, ale slečno grinderko, jak jde Elohant. Jak to mám říct? Jsem staknutá na 7 teďka. Už nějakou chvíli, takže I'm trying. Samozřejmě čas ještě mám,
ale taky nemám čas hrát třeba každý den, bohužel, což mě mrzí, ale je tomu tak a nezměním to, takže chápeš. Ne, nevěřím. No, musíš věřit, počkej, kde... Já to vlastně nemám v textu, já mám v textu jenom dny a textík. Kolik zbývá dní do konce. Jo, já už jenom 280. Jo, to zase nemusím, to 280. Zase takový věci, jak A teďka čekáme na to, až se Ráďovi zapne lobby FPL-ku. Ale mně se chce tak strašně spát, že já se bojím, že to budu muset za chviličku vypnout a prostě si jít lehnout, protože... Mám depresi ze školy. Fakt, fara. Já byla hardstack level 5 dlouho, pak jsem chytila tak nějak moc až neočekávanou vlnu a dostala jsem neskutečný boost, až mě to není příjemný. Kokos, to chci taky, ale klidně mi to není příjemný. A kam ses pak dostal tím boostem? Ze školy? No, říká. Máš deprese ze školy, tvá holka. Tak? To je songa. 9. Banger, tak to seš kousíček. Tak já doufám, že taky se mi to stane na té level 7, tím, že jsem teďka stakla, tak prostě pak už to bude jenom, že chápeš? Neskočíme na win lobby a easy. Ale jsem boosted level 9, jakože hard boosted. Jak jako hard. A ty zhrál jako primate, nebo prostě to bylo jako fakt lucky lobby? Solo, takže lucky lobby. Nebo? Jaké máš staty? Kamo, jestli máš nad 1 KD average, tak nejsi. Lucky 14 dní. 0,9. A celkový, ne za poslední 20. Člověk může mít normální jako špatný hry. Celkový. Jsi tak... A tak. Ale určitě jsou to impact kills, takže tak. Ale víš, co je nejdůležitější? Že i kdybys někdy dropnul, třeba o level 2 níž, jo? Kdybys fakt cítil, že se to tam dostalo omylem, tak, což si myslím, že ne, protože jako face není o náhodě, to není o náhodě, tam buď vypotíš všechnu svoji duši, anebo jako GG, ale pokud si to myslíš a dropneš třeba ten level, tak prostě se nic neděje, no a co? Já to říkám taky, když mě někdo hodně disuje. Já mám pod rukou já. To se tak střídáme, jo? Což mi taky přijde v Já pohodě, už že někdy jako gatey vím spíš já, když to řeknu na těch gatech a někdy on, no, tak to je taky. Já si myslím, že jako já si myslím, že já jsem dost jako... Se chce strašně spinkat. Já bych si chtěla zdřímnout, ale já se bojím, že neusnu, že bych to zapla, až budou mít lobby zase, protože já se já nevím, kdy budou mít. Já si chci strašně spinkat, abych úplně... Já říkám, že tady bych to zalomila a už by mě nikdo nikdy neviděl. Jakože tady tak všichni byste mě viděli, ale nikdo by mě nevzbudil, jsem chtěla říct. A já nevím, co mám dělat. Zívu každých 5 minut. Já bych vám to aspoň ráda jako pustila, aby to začalo. A pak bych šla pínkat. Ale já nemůžu. Protože to nezačíná. Protože nemají lidi, je jenom jedna hráč, jo. Nebo? Počkej, podíváme se. Tady se podíváme na Watch. Tady 6-8 Anubis. Počkej! To je záznam. To je záznam. Tohle teďka začalo nebo se dohrálo? To vypadá jako, že to začalo. Ne, to je 14 hodin zpátky. Live 1 hour ago.
On je jenom jeden stream, no. Tam bohužel se víc lidí nezaplnilo. Co ti jebe? A tak oni jsou všichni pryč teďka, ne? Takže čekáš 40 minut na zápas je docela úletík. Já s písničkou jdu jako ptáč. No já mám takový pocit. Jako... Že všichni jsou prostě pryč, nejsou náhodou... Já nevím, kde to teďka je. Kde je ten majol? Čete, v jakém městě? Já nevím. Aspoň můžeme farmit bodíky. No já přemýšlím, že ten stream je z Austin. Fakt? OK, tak děkuju. No a všichni jsou to odlecený, já se nedivím, že tam jako nikdo není. Ale já přemýšlím, že to... Vypnu a zapnu další. Já jsem fakt jako hrozně zničená. Já jsem dneska měla mental breakdown. Cit. Elánu. A pak mě to přišlo. Ale pak už jsem byla dobrá. To je jenom tím, že mám před krámama. Fakt. Už dobrý? Jo. Teď jo. Teď jo, uvidíme. Potom uvidíme. Čete, já to udělám tak, že jakmile rádi budeme mít hru, přijde mě až budit a je zapínám. Jo, aspoň 15 minut, tak bych si dala. A nebo to zapnu a nechám to tady. Co mi na to? A já si jdu odpočinout, jestli vám to nevadí. Já už jsem úplně, že úplně chápete? Takže jo, říkám, ale děkuju, že jste přišli. Velice si toho vážím a když to bude pokračovat i další dny, tak budu víc to ready. Ale vidíte, že jsem úplně out. Takže papa a fajně, když tak aspoň na Facebooku rádi.